Vítej tady. Tak musím mít jako hodně blbou otázku, jak se ti daří, ale... Hele, daří se mi dobře, ale mohlo by se dařit lépe. Tak co se vlastně za tebe nejvíc pokazilo? Protože v první mapě jste měli outscaling draft, oni nebyli schopni být příliš proaktivní, pak to začalo vypadat dobře, tak jaká byla vaše strategie do druhé a třetí mapy? No, my jsme, jako kdyby oni museli být ti, co něco musí změnit skrz ten game one draft, takže jsme věděli, že ten approach od nich byl, že budou pro early a budou se nás snažit prostě shitstompnout v early. A potom, co se jim to nepovedlo, tak jsme věděli, že to trošku změní. Pro nás to jako kdyby víceméně bylo úplně to stejné, protože my jsme věděli, že oni si zvolí blue a měli jsme připravený jako kdyby vice card na trade, jo, s tím, že oni banli popy, takže jsme dostali i rel, kterou prostě dobrý champion, jo. Takže my jsme jako kdyby s tím draftem byli mega spokojení, tam jediný problém prostě té druhé hry bylo, jak hráli dobře s tou Orianou, myslím, Mira hrál velmi pěkně s Orianou, a pak samozřejmě, jak to hrál s tím Jaxem, jo. A my jsme měli prostě týmkom, který jako kdyby jde in a one-shotuje target a dostává reset a pak vyhrává ten fight skrz tohleto a musím jenom říct, že jsme prostě neklikali, jo. Byli jsme strašně moc afraid, kdyby Škorpion tam disrespektí, čumí na nás a trvá nám to asi 5 sekund v komps, než všichni řeknou, ty vole, já vám to tady intí, běž. A pak použijem, že jo, taky 3 ultiny jenom na to zabít toho Škorpiona z Karnera, takže prostě pro teamfighty, oni se na nás dostali dřív, než my na ně, což nechápu, jak se může stát, ale stalo se. Takže jsme pak šli jenom jakoby do třetí hry a rozuměli jsme, že jo, s tím, že Jax je issue a Orianna je issue. A chtěli jsme furt dostat rel a chtěli jsme jako kdyby trade, protože jsme věděli, že nehraje Alistara, takže oni to nemůžou mačovat toho rel s ničím mimo popy, a kterou oni banujou na blue, takže jsme prostě jako vzali ten risk, že to zase bannou tu popy a budeme dostávat Vi rel do Skarnera a pak jsme měli připravený, že jo, Orianna ban bylo proto, aby jsme mohli dropnout mid na 4-5, protože pokud piknou Orianu 1-2-3, tak musíme mečovat, protože nemáme tolik championů do Oriany, pokud zabanou 2. A měli jsme připravený, že jsme ten Swain, bylo to připravený, nebo jo, to bylo jen tak jako nějaká... Měli jsme připravený Swaina, kterýho jsme praktisovali prostě do tady těch ahry, Melee, Nocturne, Skarner, tady tí jungleři. A mega se nám s tím dařilo proti těm azijským celkům, co jsme skrimovali teď poslední dny. A ono se je to jenom taková škoda, hrozně velká, jsem říkal i v interview, že je to hrozně velká škoda, že jsme hráli early game tak, jak jsme hráli všechny 3 hry, protože pak vlastně jako kdyby jsme neměli ani šanci ukázat, jak moc ta kompozice, kterou jsme nadraftili, je silná, protože z mého úhlu pohledu oni neměli šanci hrát 5v5 a jediná jejich win kondice mohla být NAR split push. Víceméně, okay. Jo, a pak najednou se ti zjistí v enemy team kompu spavne NAR, který má 2000... No to NAR teda, to jsme koukali, to bylo. Gold lead a 6 voidů a tam prostě byly chyby, které my jsme jako kdyby dělali i ve skrimech a udělali jsme je znova na té stage, jo. Jako já nevím, jestli si toho někdo všimne, ale jako kdyby Ziggs v tom swapu zůstával jednu vlnu navíc, když ta vlna je Jaxová a ještě ke všemu nepušnul celou tu vlnu, nebo že enemy topař to freeznul, protože tam měl 3 ranžetka a Jax ztratil celou vlnu a pak byl one level behind na tom swapu, takže to začalo takhle špatně už. A pak jsme dělali hrozně velký chyby jako v early gameu, kdy prostě víme, že Skarner udělal voids. Umřem na midu, jo. Pak máme freezlay bot lane, z nějakého důvodu hrajem mega ofenzivně, když nemá real flash, tak jsme in the face a Skarner si prostě přijde jenom collectnout bot. A pak, když jsou second void spawn, tak nekontestíme, protože nevím, měli jsme kontestit a... To bylo vlastně 18-0 na té grabě, jsme se bavili, 18-0. To mě každá, když to nakousnul, vždycky platilo, že korejští topaři byli těmi nejlepšími na světě. Momentálně na World jsou tam hrozivý Jaxové odčiny, Free69, Bin i právě Brief. Myslím si, že čínští toplaneři jsou teď ti nejlepší, protože zatím nám demolují většinu zápasů, který tady dostáváme. Já si myslím, že popravdě asi nejlepší topař teď turnaje zatím z mého úhlu pohledu je Zeus. Okay. Protože jednak v těch lane swapech je velice kreativní a když ty lane swapy přišly, tak on byl ten, který na to reagoval úplně nejlíp v každé té situaci. A taky to, jak hrál Gragušku proti G2, že to bylo prostě... My jsme hráli skrimy proti ním a když hrál Gragase do Jaxe, tak ten týpek na tom Gragasu je úplně smurfý. A pak asi je to jako Bina tak, jo, ale já bych neřekl, že jako LCK nebo LPL topaři jsou lepší, je to spíš individuální. Okay, to mě na
závěr jenom taková poslední otázka nebo malý popovídání. Jak by si zhodnotil váš rok, protože vím, že jsme se bavili nedávno a že to bylo nabitý, že jste neměli moc dovolené, že jsi byl skoro počas celého roku v Berlíně, tak jak bys to takhle na závěr zhodnotil, když už to máte všechno za sebou? Hele, řekl bych up and down, že jo, tak jak to vždycky je, ale myslím si, že ten závěr byl takovej hezký, protože jsme byli velmi spokojeni s tím, jak jsme se připravovali, jak jsme hráli posledních pár dnů a že jsme i skrimovali, vyhrávali skrimy proti asijským celkům. Takže jako dneska zklamání, protože jsem opravdu věřil, že dneska vyhrajeme a vyhrajeme i ten 2-2 draw, který byl docela easy. A jako kdyby je to prostě jenom velká škoda, no. OK, tak jo, já ti moc děkuju, budu ti přát hodně štěstí, užij si off-season a good luck v příštím roce, ať to vyjde. Jo, jo, díky, borci. Hodně štěstí. To užijte. Čau, čau. Tak, my vám moc děkujeme, že jste tady s námi, děkujeme moc Tomovi, že se za náma přišel podívat, dáme si krátkou pauzu a po ní zápas číslo 2 mezi GEM a týmem Liquid. GEM to tady začínají válcovat, aréna šílí, pojďme do krátké pauzy, za chvilku jsme zpátky.